budu mít jižanský přízvuk? Ne. Páni, je tu větší horko než v rozpálený pánvi s chili papričkama. Tyjo, super bejvák. Díky. Udělej si pohodlí. To je to boží masážní křeslo, co mívají v obchoďáku, protože není moc pohodlný. Casey, tohle není fér. I v tom mizerném světle má pořád dokonalou pleť. Oh, děkuju. Moje tajemství je, že se nikdy nelíčím. Tak o co to vlastně jde? Myslím, že to všichni víme. Mně to sice úplně nedošlo, ale hraju s tebou. Tak jo, teď si trošku popovídáme. Kdo tě sem poslal? Marisa mě pozvala. Sundej masku. Tu nepoužívám. Víš co, když nechceš mluvit, nemáme na vybranou. Co je to za věc? Jen taková hračička, který říkám lechtací taser. To ti rozváže jazyk. Kdo tě sem poslal? Proč to děláš? Proč se kamarádíš s Marisou? Co je moc sympatická? Co se to tu děje? Nic, to je jenom takovej malej přijímací rozhovor. Vítáme Jolie do našeho malýho kroužku přátel. Není divu, že je ten kroužek tak malej. Ernie, prosím, tvoje sestra mě tu mučila. To mě nepřekvapuje, mě mučí celý můj život. Tak proč si mučila mojí holku? Ernie, neblbni, mučila je trochu silný slovo, ne? Spíš chtěla jsem z ní vylechtat pravdu. Mrzí mě to, myslela jsem, že je špionka. A proč jsi to myslela? Protože je chytrá, je vtipná a super hezká a ty... Nejsem chytrej ani vtipnej a super hezkej? Přesně tak. Ne, tak jsem to... Hele, tak upřímně, ano? 14 let nemůžeš zavadit o žádnou holku. A najednou, z ničeho nic, ti do klína spadne dokonalý ideál po nějaký podezřelý konverzaci o konzumaci sodíku. Jasně, už chápu. Hele, já vím, že nejsem zrovna ten největší hezoun ve škole, ani největší sportovec. Vím, že holka jako Jolie je mimo moji ligu. Víš, co mě bolí? Že moje sestra nevěří, že by mě mohla mít ráda kvůli mě samýmu. Ernie, vážně, mě to moc mrzí, je mi teď hrozně. Fajn, mise splněna. Tak, musím říct, že vám to s Erniem skvěle sekne. A fakt, doufám, že ten malý incident hodíme za hlavu. Tak snadný to nebude, Casey. V pohodě. Ve staré škole jsem dostala cenu za odpouštění. Měla jsem vztek kvůli té pozornosti, ale odpustila jsem jim.